Penguin Coon Wars je hra na NES. A budou to zřejmě nějaký tučňáčí války. No. Z roku 85. Odstartuju. Ale je to pro víc než jednoho hráče. To mám taky odmáčknout. Takový práce. Startem dokonce. A hele, to bude něco složitějšího. Takže mám se podepsat. No dobře. Musím mačkat, nemůžu držet. To je teda dost pracný potom. Ne? A hele, tohle už jsem někde viděl. Nebude to ten tenis takovej. Je to ono, to je dobrý. To jsem hrál ale na hracích automatech. Jako v emulátoru. Akorát, že je to nějaký takový trošku cukatý, jo. Já mám za cíl trefit tou koulí do hlavy toho soupeře, ale už jsem ho trefil, ani jsem to neviděl, no. Nebo počkat, on ještě žije. Já to můžu hodit i nějak šikmo. Au, au, sakra. Ne, počkat, on když mě trefí, tak já neumřu. Ale tady jde o to, že já musím všechny ty koule naházet k němu. A on, já když ho trefím, tak on chvíli se tam z toho zpamatovává. Ale to nevím, teda jestli se mi podaří. Au, to spíš o mě tady vyklepne. No jo, už to tak vypadá. Když on to nechtěl sebrat, ten blbou. Takový obecenstvo. Na tom automatu to bylo víc akčnější. Tady než sebere tu kouli a než ji hodí, to je doba. Ježíš, já do toho ještě vlezu. Já neměl bych to dělat nějak takticky. Nevím, jakou taktiku tady na to zvolit, protože já musím mířit jak na ty koule, abych věděl, který mám sebrat. Ale pak taky musím mířit na něj. A když on je tamhle někde úplně mimo, tak já to nestíhám. No, teď on tam něco vymýšlí. Zvedej to! No, jen tak tak teda. Jo, já můžu házet takhle šikmo. Taky mohlo pomoct trošku. Teď jsme se trefili navzájem. Zvedej to, co? Nějaký konec času asi. Jsem vyhrál, ne? No, bych řekl, že jsem jich tam naházel víc. Takže jedna jedna, jo. Co se děje? Rozhodující kolo. Sakra. Jo, trefili jsme se navzájem, je to dobrý. Ten tučňák je nějaký línej, on to hází strašně pomalu. A jak to, že to nehází teďka šikmo, sakra? Předtím stačilo držet do strany a házel to šikmo, on to hází teďka furt rovně. Je to možný? Co mu nechce? Ne, on to prostě šikmo nehodí. Ale teď má smůlu. Ha, teď jsem ho dal. Perfect game. Tučňák má radost. Jo, jiný prostředí, co to je, sakra? Aha. No, takže teďka je to takový arkanoid v obou strany. Aha, sakra, přibývají tam koule. No, a co teď? Můžu odpálit? Nemůžu. No, tak teď se jenom tak... To, co už mi propadne, to mi propadne a mám smůlu. Zřejmě. Abych potřeboval ale nějak přidat, abych mohl trošku... Proč mi to tady bliká? Já to můžu... Jo takhle, já když to odpálím... A zmáčknu, tak ono to letí rychlejš. No tak to letí ta koule nová hned ke mně, co to je za podvod.
Ne. No víc jich tam asi nebude, co? No, mi trošku nevyšlo, no. Tak jsem se seznamoval s ovládáním teprve. Dva body. Zase nový prostředí. Aspoň se mi to tak zdá, to nebylo, takhle to předtím nevypadalo. Ale nevím teda, proč nemůžu střílet čipu. Když vím, že mi to šlo. Ještě jsem se tomu divil. Nebo... Zostávej, sakra! No ne, že bych se tomu úplně divil, ale bylo to dobrý. S tím se dalo trošku dělat víc a tady s tím můžu házet jenom rovně, to je naprat. Nebo musím odejít s tou koulí někam dál a to je taky naprat. A nebo se mi to nabilo tady od té housenky, to šikný střílení. Asi jak je... Jo hele, teďka to střílí šikmo. A nic jsem netrefil, ale... Stávej, tučňáku! On je strašně pomalej, pomalu stává a pomalu střílí. No, vyhrál jsem. To, že mu tam zhnědly ty koule. Co to má znamenat? Asi došly barvy. Ještě, já už myslel, že jsem vyhrál, že jdu zase na další, na ten Arkanoid. A teďka už to zase nestřílí. Šikmo. Tak to bude asi jenom, když tam jezdí ta housenka, tak je tam speciální akce, že můžu střílet šikmo. Že už jako dlouho se tam přetahujeme, tak nám dají další... Jsem přesně věděl, že mi to letí do ksichtu, ani jsem neuhnul. Tak nám tam dají další způsob boje. Teď jsem ho tam zmasíroval a teď bude perfekt. Ha! Co je? Ježíš, on ten blbec můj držel kouly. Já myslel, že už jsem tam všechny poslal. Ježíši, takhle to prohnojit. No, teď to nestihnu. No. Au. Já to ještě projedu. No, už že jsem to projel. Ježíš, jsem to měl v kapse. To nemůže tu kouli držet nad hlavou, abych to viděl, že ji má u sebe. No, vlastně. Masíruj mě tady. Nic nebude, žádný takový, teď tě tady zmasíruju já, tohle nemůžeš vykryt, on to vykryl. Stávej, sakra! Teď jsem si to hodil sám k sobě, kruci, nic mi tady nevychází. Chci udělat něco nestandardního, jak to takhle dopadne. Všichni střílení, nechám si to trefit do hlavy zase. Radši uhnu, bude asi nejlepší. Je to docela jde, ne? Už je konec času, sakra. Dobrý, žiju. Vyhrál jsem. Dál mi zabrat, ale co to tam je za pandu proti mně? Nebo tam byl nějaký medvěd. Tučňák jede. Ježíš, něco novýho. Ježíš, mají z ní krtka lopatou. Nebo co? Tak mám asi vědět, kdy vyleze. Ještě to házím nějak tak jako šikmo, divně. No, nemůžu přece... nějak naštelovat, abych to trefil. Abych to načasoval. Dva krtky jsem trefil, no. A hele, teď jde se mnou nějaký mýval, nebo co. No, tak ten už bude těžký, už na něm vidím. Ten to má najetý. Stačilo by jenom tak jako nedělat blbosti a přežít to. Já bych chtěl hrát o titul.
Zkušený, tady vidět, ten si to nenechá poslat do ksichtu, no. Ale že by mu to nějak extra šlo, že by tady něco vymýšlel, ono se tam moc... No, tak teďka mi ujela koule. No. To bylo úplně nejlepší. Hej, já jsem ho trefil. On mě ještě snad ne, ani... Vedu. Já jsem vyhrál. Já jsem to dal! Ha! Perfekt jsem mu dal. No, to už se opakovat nebude. Ale mohlo by. Teď jsem se trošku vyděsil, jak se ty koule srazily. No, že by tam vymýšlel něco opravdu geniálního. Já jsem tam vymyslel to, že jsem tam zapomněl kouli. To nebude čekat totiž takovou strategii. Vůbec nečeká, že někdo tohle vůbec dokáže udělat. Au. Tohle už nevypadá dobře. Ale teďka můžu házet šikmo, takže to by mělo být trošku možná dobrý pro mě. A nebo taky ne. No a je po mně úplně, no. Hele, ono to se sejmulo ještě. Jinak by už bylo po mně opravdu. Ježišmarja, tak tu, ty tučňáku tupej. To je blbec. Já jsem s ním chtěl odejít a vyhodit to a ten blb tam stál a čuměl. No, prohráno. No, tak teďka to musím dát. Ještě nějaký zázrak bych potřeboval, ještě aspoň o kousek bych chtěl postoupit. Jsem to trošku rozstřelil, aby se to trošku rozhejbalo. Hele, on to schytal. Že tady se nedá vůbec někam jako mířit. Že bych si to popones někam na někoho, na něco zamířil. Hodil proti jeho kouli, protože jakmile začnu mířit, tak přestanu házet. A to je problém. Pak mám najednou všechny koule u sebe a je to v háji. Tak koukám, že je to v háji. Jak to? Vždyť to bylo vedle. Já jsem prohrál. Ach jo. On brečí. Ale ne. No, jsem chtěl jít ještě dál. Tučňáčí války. Jak to, že jsou to tučňáčí války, když tam jsem já jedinej tučňák? No, tak mi to ukažte. Tady není žádná strategie. Na tom automatu to bylo takový strategičtější, že se mi zdálo. To je všechno, co mi to ukáže, tak já to zkusím ještě jednou, ale nevím, nevím. Myslím si, že... No tak už se nepodepisu. Že tohle bylo maximum. No, tak on se to tady rozstřelí, ty koule. Jemu to udělá to, že mu to přiletí tak, jak on potřebuje a mě to přiletí do ksichtu. Ale tady ten je opravdu nějaký zpomalený. Ne, že by mu to vadilo. Ne, já ho prostě netrefím, když takhle jako občas trošku chci zamířit. Teďka jsem ho trefil, ale to nestihnu. No, ještě trefí on mě a ještě vyhraje. Ne, to nevyhraje. Já mám šikmý. On teda taky zřejmě. On to schytal, jo. Už dvakrát jsem na tom byl dobře, že jsem skoro vyhrál. Vidíš, teď mi to nejde chytit a ono je konec. No a teďka to ještě ovládat, ale už to nemůžu házet. Se vždycky divím, proč mi to nefunguje. Co jsem to? Já jsem prohrál, jo.
Jak to? Vždyť jsem byl lepší, ne? Jsem byl celou dobu lepší a potom on tam všechno náhodou naházel a už jsem tomu to nestihl vrátit. No takhle to potom vypadá, když lepší hráči prohrávají, no. Abych si tady měl všechno nechat, ale to by byla možná taky taktika. Jenom jednu vždycky odhodit tak jako do bezpečí. A až bude docházet čas, tak mu tam všechno začít házet a on to nestihne vracet. To je taktika. Teď jsem na to přišel. Ukaž se. Jestli. A teďka si něco odrazím sám sobě dolů a on vyhraje, že jo, kvůli tomu. A 10. A ještě jsem ho trefil. 2 sekundy. Ježiš, já jsem zaspal, proč já jsem to tam zapomněl vracet. Ach jo, moje taktika nevyšla, sakra. Já jsem se zamyslel, no, tak jako nemůžu na mě takhle spěchat s tím časem. Ještě jednou se nesmím zamyslet. Vemu to takhle od strany. Aby se to takhle nějak srovnalo. Jau, to nebylo chytrý. Tak od té doby, co začínám používat nějakou chytrou taktiku, tak mi to nějak nejde. Ale když jsem hrál úplně poprvé, jak jsem taky poprvé prohrál, že jo. Takže žádný blbosti tady nebudu. Ale ono to nebylo úplně blbost, si myslím. Proč já vždycky něco vymyslím a pak to chci dělat? Proč nemůžu hrát normálně, úplně v klidu, nevymýšlet tady voloviny, au. Jsme to schytali oba. Pak se musím snažit o nějaký nesmysl, ani nevím, jestli to k něčemu je. Myslím, abych prostě jenom bral koule a házel. A byl by klid. Jau, jediná koule, která mě může zabít, mě zabije. No, přesně to. Vlastně, no, tak já už se nedostanu ani z prvního. Jak to, že jemu to tam vyjde zrovna v tu chvíli a v tom místě, kde já jsem naproti němu a on má všechny koule u sebe a může házet přímo furt mě do ksichtu. Jak to, jemu to vyjde? A když já to tam házím, tak on je úplně někde na druhé straně. Dobře, takže nejlepší taktika bude žádná taktika. Já vím, že to už vypadalo jako, že už je po mně, ale... Bude až teď. No, teď bych mu to mohl všechno naházet do držky. Bych takhle nějak to mohl trefit, no jenže už je asi zpamatovaný, no, jsem ho netrefil. Teď to má v držce. Zase a ještě jednou ty parchante. No, konečně mi to vyšlo. No, přeskočte tady ty bonusy. Nejde to přeskočit. Mě taky zajímaly ty další minihry, co tam jsou mezi tím. Ještě by tam aspoň jedna mohla být. Minimálně. Ježíš, já do toho vlezu, ještě to vidím, já myslel, že to tam přistane a nic mi to neudělá. Ale to schytal. Schytáš to ještě? A ještě. A ještě, ale teďka už to nestihnu. Možná jsem to měl hodit rovnou. Dobrý, stihl jsem to hezky, 2 perfekty za sebou. Kdybych to hodil rovnou tamhle nahoře a nevracel se, tak by to bylo bezpečnější možná. Protože on by se ani nestihl zpamatovat. A jo, takže teďka toto. A teďka už vím, že když to zmáčknu, tak to odpálím rychlejš. A nevím, proč ty... No jasně, nový balóny. Oni nelítají jenom ke mně, aha. Cože jo. He, taky mu to tam spadlo.
Ne. Já bych potřeboval ještě, aby druhým tlačítkem to jezdilo rychlejš do stran. Já to nemůžu dohnat. Ha, to byla taková střela, že to nevybral. Ale tohle taky ne. Teď to půjde k němu. No, jsem to nějak neodstřelil vůbec. No, to jsem spadne. To jako všechno. Já jsem asi prohrál. My to máme nerozhodně. No, dobře. Panda. Se ukaž. Schytal jsi to? Schytal. Schytáš to teď? Schytáš. Ti to tam budu lifrovat. Tohle by si mohl taky schytat a tamhle to odpálím rovnou. A je to. Hehe, teď mi to vyšlo. Ten byl rychle vyřízený. Ještě jednou. Pak ještě jednou. A je to. Tak co, panďáku. Musíme se dostat do situace, kde je vyřízený. Tam tady potřebuji dost koulí v sebe. Vyřízený. Odpálím do prčic. A stihnu. Vyřízený. Odpálit. Ha, další perfekt. Už mi to začíná jít. No tak panda si moc nezahrál. Teďka nasaděj tam toho mývala, ne? Ježíš, krtci. No, jeden to schytal. To tady budu házet náhodně, to asi bude jednodušší, než se tady snažit. No, je to jednodušší. Tady mám nekonečnou koulí, nebo co? A tam na začátku už nejsou. No, stačilo nemířit, no. 20 místo dvou minule. Už mám 100 litrů. A jo. Mýval. Tak pojď, mejvale. Uvidíme, co umíš. Hele, stroj je řízený, ale já jsem zaváhal, jsem nečekal, že bude tak špatný. No, teď jsem to kvůli němu schytal já. Taky tak taktizuje. Tam teď třeba, jak se tam klepal, tak mířil. To jsem přesně viděl, že jsem udělal blbost. Teď mi to tam naklepal stejně, jako to dělám já s ním. Tam něco vymýšlí. Já ho potřebuji chytit do pasti, respektive ho omráčit a potom už ho ukoulit. No, teď jsem si to trefil sám do ksichtu. Ježíš, ten tučňák se vůbec nedokáže zvednout, když už jako tam chvíli leží. Já jsem prohrál. Ale ne. No jo, no. No tak já myslím, že by to stačilo, no. Ale na tom, na těch hracích automatech je to lepší, tam je to takový akčnější, tady je to, mi to připadá furt, že mačkám a on furt nic a za chvíli až teprve něco vystřelí, no. A je zajímavý, že je to teda omezený na to, že já můžu házet jenom rovně. A až potom, když už jsme tam dlouho a začne tam chodit ta housenka, tak najednou můžeme házet i šikmu. To je jedno zajímavé zpestření. A druhý je to, že po každém tom souboji, nebo setu, nebo co to je,
co vyhraju, tak je tam jiná minihra. To je taky zajímavý. A ještě ke všemu, když my hrajeme, tak po každý je tam jiný ten stůl a jiný to prostředí. Že to není furt to samý dokola jenom. A že to někam spěje. Takže člověk má furt motivaci to hrát dál, aby se dostal dál a viděl další ten stůl a další minihru. Když to, kdyby to bylo pořád to samý, tak jako co, no, tak by se dostal dál, tam by byl akorát chytřejší nepřítel, který to umí líp. Ale to by bylo asi tak všechno. Ale takhle je to dobrý. A zajímavá hra. Trošku mi tam vadí teda, když třeba už dojde ten čas, tak já ještě furt můžu chodit do stran a myslím si, že hraju a teďka chci brát furt tu kouli a házet jí a ono to furt nejde. Pak najednou zjistím, aha, on už došel čas, už se nehraje. Tak to by tam mohli aspoň zastavit, abych se aspoň ani nemohl hejbat, abych už jasně viděl, že už je konec hry. No a druhá věc je potom... Jako... Je to takový, že když mě trefí a já se z toho nemůžu pořád zpamatovat, jako je jasný, má to tak být. Ale nevím teda, jestli to na něčem závisí, jestli se zpamatovávám furt stejně dlouho, anebo jestli... Někdy se můžu zpamatovat dřív. Mně přijde, že prostě kolikrát, když už... Ale na tom je to založený, no. Když mě prostě sejme a je chytřejší a hází to na mě a snímá mě vlastně furt, stejně tak jako já jsem ho takhle, když jsem ho takhle chytil, tak je nejlepší hned ty koule mu házet do hlavy, aby už se z toho prostě nemohl nikdy dostat. No a když se tohle stane ale mně, tak se z toho taky už nikdy nedostanu a prohraju zkrátka. Už vidím, že je to prohraný. Když je on chytřejší a dělá tuhle taktiku, že jakmile mě složí, což se ani nemusí stát tak, že on by to chtěl přímo, ale třeba se tam ty koule nějak srazejí, odrazejí se tak, že mě to složí. A v tu chvíli už to mám prohraný vlastně. Protože on dokáže ty koule pozbírat a naházet mě do ksichtu, takže já už se nikdy nezvednu. Ale jako, to je samozřejmě ta hra, že jo. Takže, ale trošku se bojím toho, že když by, a to vlastně, jo, jde to pro dva. Nebo nejde, jako tam je jeden player, ale si nemůžu vybrat, nebo můžu. Můžu. Hele, já si můžu, ježišmarja. Jo, takže to bude jako turnaj, to nebudou dva proti sobě, nebo budou? Musíme. No, to se hraje furt proti počítači. Ale počkej, kdybych to dal pro všechny, aby tam nebyl žádný počítač. Že by ten druhý hráč, to nemůže jít. Protože tady nemáme nikde místo na druhý skóre. Takže to bude vždycky proti počítači, jo? Co to je ale zase nějaký nesmysl, ne? Jak by to asi bylo potom? No tak mě pozabíjej. No tady je třeba ještě blbej, nebo ty koule lítají pomalu, takže ta taktika nejde moc udělat. No ale potom si myslím, v tom úplně finálním boji, kdyby to bylo tak, že jednou mě trefí a tím jsem prohrál, protože ostatníma koulema už někdo dělá a já už se nezvednu. Já teďka tamhle. Já jsem nestihl si... Počkat, já to vypnu, zapnu a podívám se ještě jednou. Dám to pro maximum hráčů. Mám 8. No tak tam mám 8 tučňáků a to se hraje pořád s počítačem. No a když potom narazíme my dva na sebe, tak co? Dva hráči na sebe, když narazí. Teďka všichni začínají s počítačem, proti počítači teda. No to bych tady musel hrát 100 let, aby se to stalo. A tohle je třeba blbá situace, protože já to nestihnu nosit sem. Úplně na kraj. No, takže tohle ještě taktika, kdyby to asi šlo, ale on se nespamatoval stejně, no. Tady mi přijde, že mi to trošku nahrává, že on se z toho nespamatovává docela díl než já. No trošku, no. Ale neměřil jsem to, takže nevím. Jenom mi to tak přijde. Ježíši Maria, tohle vždycky si myslím, že už to tam jako vletělo a že už tam můžu jít, ale nemůžu. No, tak teď mě to tady oklíčilo. Jsem dělal přesně blbě, jsem to měl házet jemu.
do hlavy, což jsem neudělal, takže on se z toho zpamatoval. To vypadá jako taková náhodná hra, že se tady nedá nic dělat, ale ono se dá, no. Teď jsem to udělal přesně blbě a hned jak jsem to odstřelil, tak jsem viděl, že jsem to udělal blbě. Jsme se trefili oba. Ne, tak asi ta doba bude stejná, jako než se z toho dostane, z toho otřesení, jako já. Jenom mi to přišlo. No, asi jsem prohrál, kolik jich to je, 2, 4, 5 a přede mnou je možná, no, samozřejmě. On má tam 4, no. Já se na toho pavouka nepodívám, sakra, jak to tam bude vypadat, když tenhle ten vypadne. Ale podle mě pak bych musel hrát proti počítači. Ježíš, on byl zase omámenej. Já jsem si toho nevšiml. Teď se tam do toho lezu přímo. A on tam do toho leze taky. Tak, a teďka to má prohraný. Tak, a tohle rychle odhodím. Tak. A přesně tohle mi bude dělat potom on, když už je chytrej. No, takže teďka se raduju a teďka ten postup. Takže ještě mi to dá body a ještě tam bude bonus. No. Teďka jde druhý hráč s počítačem. A když on taky vyhraje. Tak jak ty dva potom budou hrát proti sobě? To nejde přece. Ono by to šlo samozřejmě, že by ten druhej byl ten nahoře prostě. No, to je, na tom není nic složitýho, ale kde bude mít skóre? Takže to se nedozvíme, to bych musel hrát 8 zápasů. I když možná bychom se to mohli dozvědět. Možná bych mohl zkusit nějak tady, že se zrychluje emulace. Protože mě by to zajímalo. No, to znamenalo, že jsem to nemusel dávat pro 8, ale mohl jsem to dát pro 2. No, zkusím ještě vyhrát tohleto, což bude teda horší, protože už prohrávám. Máme času 30 sekund. Ležím. Teď leží von a teď jsem to prováhal. Už nemá cenu scházet zase na něj mířit. Už zase leží. Nestíhám. Zase leží. Nestíhám. Nebo jo? Ale stíhám. Uf, to bylo odvážný. Měl jsem to hodit rovnou rovně, aby tam dolítlo. Přijde, že s tou housenkou to jezdí taky rychlejš. Takže 1-1, teďka kdo z koho. Jestli neudělám nějakou úplnou volovinu, tak bych to měl dát. To je prostě náhodná trefa. Teď to schytal. A to byla chyba. Byla zásadní chyba, kterou prohrál. Tak, a má to. No tohle, kdyby se stalo třeba tam dál, tak ho krásně takhle vykuchám. Tak teďka krtky, nebo co to bylo? Nebo ten... Počkat. No a teďka tamhle na začátku jsme dva hráči proti sobě. A tohle všechno už můžu prohrát, abych to potřeboval zrychlit. Něčím. No. Počkáme, se podívám ještě sem. Podívám. Zrychlení. No prčic, ono to neumí zrychlení. Tak já se ještě podívám tady do menu někam.
Jestli tady něco neuvidím, což asi teda neuvidím, no. Video speed, hele. Maximum speed. Jo, jde to, že by to bylo nějaký úplně maximum speed, tak se tady nechám zabít. Radši si to připravím na normál. A myslím, že to bude na nějakou klávesu. Tak, oni se tady povraždějí. Pak budou hrát dva hráči proti sobě, to jsem teda zjevý. To asi ten druhý tam teda nebude mít skóre, ale budou opravdu... No nevím, jsem na to zvědavý, co se stane. Tak poslední zápas. To je rychlost teda. Tak. A teď jdou hráči proti sobě. Aha, místo highscore. Místo highscore tam má skóre hráče. Dobře. Ale ten vzadu to podle mě, no on to možná má i jednodušší. Protože on vidí všechny ty koule. Kdežto já si je překrývám tím tělem. A díky tomu jsem předtím prohrál, protože jsem myslel, že už jsem všechny ty koule tam odházel. Ale jednu jsem měl před sebou a neviděl jsem. To se tamhle nemůže stát u toho druhého. No tak ještě... Počkat, teďka jsem tamhle, my jsme si vyměnili strany. Jo, tak ještě takhle je to spravedlivý, aby jeden neměl pořád jednu stranu, takže si to vymění. A když hraju proti počítači, tak hraju pořád na jedné straně. Počítači to asi nevadí, no. Ale to je dobrý, no, že se to takhle prohodí, aby jeden si nestěžoval. Já jsem vždycky vzadu a tam je to horší, nebo já jsem vždycky vepředu. Škoda, že tohleto... Tam už zbýval jenom jeden zápas, že bych to ještě zkusil, to ještě zkusím. Nemůže se stát nic horšího, než že prohraju. Vlastně nějaký zázrak, že jsem porazil tady toho mývala. Já se mi to nějak nedaří. Vůbec ani nevidím, že bych měl šanci. Jsem chtěl zamachrovat, že udělám něco netradičního. Ale jsem tradičně umřel. Hele, je omráčený, jenže jsem si to všim pozdě, ale možná ne. Ježíš, ono to hodilo šikmo. To jsem zrovna teď nechtěl, aby to házelo šikmo, no. Jsem to mohl mít vyhraný, kdyby to nehodilo šikmo. Hele, omráčený, no, jenže tam jela zrovna ta housenka. No, teďka on už mě tady bude držet. Nebude. No, nekonec. No, zase jsem se díval, proč mi to nezbírá ty koule, když on hází. No, prohráno. Ale jenom set zatím. Jak to, že někdy se ty koule ztratí, srazejí a letějí v obě k němu? Teď se to stalo. A někdy se prostě odrazí jedna tam, jedna sem. Ten parchant jak míří, já to na něm vidím, jak se tam klepe, jak nechce uhnout, aby ho to nesejmulo, že ví přesně, že to na něj letí, no. A kdybych nekecal a koukal, jestli náhodou není mrtvej, tak... Abych třeba úplně... No, to mě tady uklepal, no. No, mýval je zlej. Ještě si to dám jednou. Pro jednoho. To znamená, že já jsem předtím prohrál úplně ten finální souboj.
Takže už tam nic nového nebude asi. Že mývala jsem přece dál, ne? Mám pocit. Která už byl na lopatkách. Hele, už je na lopatách. A už se nezvedneš. Tak se mi to líbí. Když se to děje jemu, tak se mi to líbí. Když se to děje mně, tak je to nespravedlivý. Tak schytej to. A chtělo by ještě nějaký pořádný zvuk, teda on tam asi nebude, ale je taky možný, že tam bude. Já to mám potichu. Takže to slyším jenom málo. Že když on to schytá, aby to byla pořádná prda, že by zařval něco, abych já si to všimnul. Abych nemusel na něj koukat. Ještě tuhle a tuhle už hodím sem. A je to. No, takhle by to mělo jít. Tohle by mělo jít odmáčknout, protože spousta lidí nehraje na skóre, akorát je to zdržuje. Což je ostatně i případ tohohle, protože to je bonus kvůli skóre. Je sice zajímavý, ale když já se chci dostat nakonec, tak mě to tady zdržuje. A když mě skóre nezajímá. Sakra, sakra. Všechno mimo. Nepřijde, že někdy to prostě vybrat, no to mi nepřijde. Někdy to vybrat nejde, to je jasný. Když letí ty koule na dvou stranách. Hele. Jsem vyhrál? Nebo ještě něco? Vyhrál jsem. No a tohle mě teďka, jo, to ještě není ten mýval, to je panda. Panda je ještě udělatelný. Tak, a teď, a je to. No, tak se mi to líbí. To bylo rychlý. Jednou bych to mohl zopakovat. Pak přijde mýval. Jo, schytal to a já jsem se teď asi netrefil do něj. Bohužel. Tak to byla chyba. Jau. Jsme to schytali oba takhle trapně. Schytal? Jsem to trošku čekal, že by se to mohlo stát. Tak jsem to slepě, jenže já mám všechny ty koule na druhé straně, to je blbý. Tam asi nestínu, a ještě tam jezdí ta housenka, která mi to tady zablokuje. Vyjde mi to. Paráda. Je zajímavý, že to ty koule srovná, aby to bylo vidět přesně, kolik jich tam já nebyly na sobě. A je, kaci. Jako já nic moc. Minihra, protože to nejde moc časovat. Podle mě vylejzají nějak náhodně. A na tu náhodu si to mám načasovat. Tam stačí tady jenom takhle mačkat a je to v podstatě nejlepší strategie, aspoň teda. Já jsem na lepší. Lepší mě nenapadá ani. Oni vždycky nevylezou, jo. Kdyby to bylo vždycky, že vyleze málo a potom vždycky vyleze hodně, tak by se to nějak dalo, ale on někdy vyleze málo a pak zase zaleze. Takže vůbec se to nedá. A teďka je tady mejvalisko. Potřeba slyšet, když ho to trefí do kedlu. Jestli se někdy něco takového vůbec stane. Což se asi nestane teda. Už jsem skoro si myslel, že jo. Jak on se tam klepe, aby ho to netrefilo.
On tam nechce vlíst. To asi takhle rovně netrefím, to bychom museli sestřelit ty koule. Takhle nějak, pak by to šlo. No. Tak to byl asi nějaký zázrak, že jsem ho dal. Jsem střílel nějak šikmo a nějakou haluzí ho to trefilo. A pak jsem měl navrch, no. No, teď, jo, aha, ty koule, asi když se srazí navzájem, tak když jsou ještě na jeho půlce, tak letějí obě k němu možná. Když ne, tak každá k jednomu. No, tak nějak to bude určitě. Teď ho to tak krásně mohlo trefit a místo toho to trefilo mě. Hele! Jak to, do prčic? Já už jsem se chtěl radovat. Jsem byl kousek vedle, no, to je škoda. Jsem tam mohl ustřílet. No, jak to, že vždycky já se tomu chci vyhnout a místo toho vlezu přímo do toho. Taký naváděcí koule, nebo co? Házej to, on to má v pazouře a nehodí to. Taký tučňák za všechny prachy, tohleto. No, jsi tam chychta. Ano, je to těžký. Tak to by byly tučňáčí války. Várky taky. Když se to dá pro 8, tak je tam 8 tučňáků. No. Ale jsem na prvním, no. Protože na... Ale nejsou tam úplně nulový skóre. No, takže já půjdu losovat hru na příště. Tohle bych řekl, že je dobrá hra. Takže tentokrát nezapomenu zapnout obraz. Odečtu posílení platform. Tak a vylosuju platformu. Proč to mažu, když je to prázdný? Ze který budu něco hrát příště. A to bude... To bude PlayStation, že by si napravil reputaci z minulý hry. Jak tam bylo Children of the Lost City, nebo City of the Lost Children, něco takového. Jenže já to zase nemůžu vylosovat, sakra. Teď budu losovat zase na 10krát. Nebo plnit to losovadlo teda. No, co se dá dělat, no. No hele, na PlayStationu je Grand Theft Auto 2, jo, to jsem se minule. Počkej, tohle bych měl vyrušit. Protože to už jsem hrál, sice ne tady v tom losování, ale mám tam záznamy. Komplet, jedničku, tohle je teda datadisk, to jsem taky komplet dohrál. A jedničku jsem taky komplet dohrál, takže to můžu odstranit, to už stejně... Kdyby se to vylosovalo, tak tady hrát nebudu. Ale je tam dvojka. A to bych radši hrál na PCčku, protože tam je to lepší. A lepší grafiku to má a má to i efekty navíc. Takže naplníme 400 her. Potom dalších 400. Asi tak přibližně zhruba zaokrouhlenou 800. Co je? To tam ještě není, jo. Co to má být? Co to se vymýšlí? Teď čím dál tím pomalejší. Ježišmarja, teď jsem jich tam dal jenom 400, proč to přestává reagovat? A jdem počkat. Aby si to nemyslel, že to jako neodmačkávám třeba, ale to jsem zkoušel taky potom. Aby se to nepřerušil. No co je, to není normální. To tam má být skoro hned. Vložil jsem tam vůbec to, co jsem tam vložil. Nevím, co se to děje.
Tak teď už to asi nepůjde vůbec, no. To není možný, tohle. Opustit. A vygooglíme si tady, ježíš, co to je. Za stránku. Picker wheel. To může stačit asi. Zkusíme nějaký jiný losovadlo. No, hned na prvním je tohle, samozřejmě. Který sežere tolik řádků. Aspoň nějak dočasně, než to třeba opraví, jistou opraví. Takže tohle nechci. Tohle vypadá divně, takže to zkusíme. No počkat, já jsem to vlastně zkoušel, to nezvládne. Ale tohle, to myslím, zvládne. Edit. Ježišmarja, tady. Sem to šoupnu. Přidat. Nebo řízlo je to na 500? Ne. Nebo řízlo, ale. Takže co teď? Update. Že nějaký kolo jsem zkoušel, tam zase šli naplnit všechny, ale ořízlo to, je to na maximum 500. Tak tohle by mohlo jít, takže losuju hru už tak rychle. No to nejsem zvyklý, sakra. Takhle. No. Něco se děje. Sakra. Aha, zajímavý. A hra D. To asi nebude dobře. Co to tady... PQRST T EFGH T. Co to je zase? Zase nějaká jiná záhada. Není tady někde ten výsledek jako celý? Nastavení nějaký? 3 sekundy se to točí, zvuk zapnutý, no, ale aby mi to napsalo celý název, to ne, tak zkusím ještě jednou. No, konečně něco. Ježišmarja, malá mořská víla. Od Disneyho, to bude něco hroznýho. No, je to tam vůbec, nevymyslelo si to. Disney. Ježíš, tady je Disney jáků, to ani nevím, že existuje. Ježíš. Jak to sakra bylo, přesně. Disney's The Little. Disney's The Little Mermaid 2. No, to bude příště, no. Uvidíme, jestli to čirou náhodou nebude dobrá hra. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získáte tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si můžete zvolit platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště na PlayStationu budu hrát Malou mořskou vílu 2. To jsem teda zvědavej. Co to bude? A že ten Disney vyráběl tolik těch her. Jako ono je to logický, ale taky by mělo být logický, že když jich vyrobí už tolik, že by nějaký měli být dobrý, tak třeba tohleto bude, no. Tady se nedivím, že o téhle hře jsem nikdy neslyšel, ani jsem ji neviděl. Takže třeba mě překvapí a bude ku podivu dobrá. A ještě je to druhý díl a první tam snad ani není, ne? No první tam není. To bylo asi na nějakou jinou platformu. Třeba na Mega Drive, tam myslím je nějaká mořská víla. Takže by to bylo pokračování, to by věstilo něco dobrýho, že by to nemusela být blbost, když to má druhý pokračování. Takže zase úplně se nevzdávám. To se dozvím teda příště, jak to dopadne.